Ahoj, ahoj, já vás zdravím, já jsem Deimos a já vás vítám u prvního dílu ze série Craft the World. Tohle to bude let's play série, možná občas nějaký streameček, ale hlavně by mě zajímalo, jestli byste o tuto sérii měli zájem, takže my si dneska ukážeme takový jeden vzorový díl a já musím podotknout, že tohle je pro mě úplný first feeling. Já jsem tu hru jenom jednou někde viděl chviličku, jak to někdo hrál, ale ještě jsem to nehrál. Takže já se na to jdu vrhnout a vrhneme se asi na začátku na kampaň. Takže máme tady teda první kolo, nebo první kampaň, to malé kolo. Máme tady teda nějakýho trpajzlíka. Otevřeli jsme portál do nového světa, tak. Nemáme jako příliš velkou sílu, posíláme trpaslíka. Máme teda postavit nějaký outpost, máme otevřít nějaký journey, takže koukneme Tidelands. Máme někam dát nějaký totem, který odstrašuje příšery a duchy. Musí být uzavřeno stěnami ze všech stran. A musí být uzavřený dveřmi, nebo to nevím, co to bude asi nějaký jako v ponorce, jak se to jmenuje? Jo, poklop. Myslím, že poklop, že to je. Máme vykopat tunel a máme pokácet nějaký dřevo. Tak. OK, tady máme potom bestiář. Tady jsou jakoby příšery, které jsme poznali, takže tady vidíme, že tady máme nějaký klíště. A little dangerous. Trošku nebezpečný. Tak a máme teda najít nějaký zdroje, máme kliknout na nejbližší strom. Takže klikám na nejbližší strom. Ale kdo mě mátí. Wow, on se takhle, wow, on se až takhle dá scrollovat, jo. VSAD se klasicky ovládá, jasný. A pamatuju si od někoho z nějakého videa, že tady z toho hřbitova chodí v noci nějak příšery. Takový divný dojem. Jestli si dobře pamatuju. A to je asi tak jediný, co možná vím. Hele, máme dříví! Hele, a dostali jsme už 10 těch, dostali jsme 10 bodů za to, že jsme pokáceli strom. Tak počkej. Jo, on tady kon odnosí do toho, tady do domečku. Jo, jasně, do nějakého skladiště, takže máme. Máme na nějaký nástroje. Máme otevřít workshop dialog. Craft button, co je craft button teda? To je asi tohle, co předpokládám, když tam je napsáno craft. Takže máme 8 dřeva. Items tool, takže jasně, v pohodě. Vlevo vidíme zdroje a vpravo nějaký nástroje na crafting pro tvoje trpaslíky, jasný. Tak a teď máme udělat nějaký key. Jo a uvidíme recept, takže klikneme na něj. Jo a tady vidíme recept, ježiši Kriste, to je craft jak v Minecraftu, ty vole. Tak, vycraftit. A už tady máme nějaký key. Other tools, equip somebody with the new club. Jo, takže to můžu někomu vybavit. Takže tady asi teda tohle to předpokládám. Huh, level up! A máme, jednoho trpaslíka navíc. Tento totem máme a máme jablíčka. Jablíčka předpokládám, že bude jídlo pro trpaslíky asi, což. Tačkej, takže tady dáme equip. A tomu trpaslíku, jo hele, tady to je přesně, koukejte. Šup. A už má zbraň. A co je vůbec tady dnes to? Jasně, můžeme se sami bránit. Stone knife. OK. Tak, takom bychom možná měli udělat taky nějaký krumpík. Nějaký krumpík. Jo, už tady druhý trpajzlik. Wow, to ne. Jo, grow population. To je super. Jen slyšíte, jak vás zdraví Fergie, jak tady žvaní Trumbera jeden. Ačkej, zkusíme teda ještě udělat nějaký krumpáč. A počkej, to je ale stone pickaxe, já nechci stone. Já bych potřeboval jako něco na dřevo jenom, že jo. Tak počkej, tak tady zkusíme poslat tady ty trumbery, aby tady vytěžili tohle a tohle. Jo, už jdou oba. To jsem zdravý, jestli mu to podkope pod nohama. Koukej, tak mu to podkope pod nohama, ne? Já už to vidím, jak mu to podkope pod nohama, koukejte na to, hele. Já to říkal.
Jo, ale on to odnese oboje dvoje von. A teďkom by mě zajímalo, kolik ale... Select board. Aha. Tačka, teďkon kolik on, kolik on přinesl toho materiálu. Dva, fakt, že jenom dva, jo. Takže počkej, takže teďkon tam to bylo nějak... Takhle, takhle, takhle. A takhle to bylo, myslím. Jo. A máme tady už nějaký krumpík. Takže jednoho toho trpaslíka tykon vybavíme krumpáčem. Takže počkej. Equip. A ten jeden má... Počkej, kam se to dává? Jo, tady mají přímo krumpáč slot. Ferdíku, co mi do toho žvaníš, ty lumpe? Jo, oni si povědají o počasí. Tak, a co třeba zkusit tykon teda udělat nějaký ten domeček? Počkej, a který tykon má ten krumpáč? Proč kope ten bez krumpáče? Počkej, když tykon dám výslovně, že tady toho vyberu. A řeknu, že sem půjde kopat. Ne. Já chci, aby šel ten s tím krumpáčem. Počkej. Který má ten krumpáč? No ten má jenom ten klacek. Já chci, aby šel kopat ten s tím krumpáčem. Takže zkusíme teda udělat takhle. Zkusíme kontrol. A říct tady kopej. Ne, tak to nefunguje. Když je kontrol, tak ho jenom ovládám teda asi. Bože, on vylez na strom! To ne. Nevadí, tak tady dáme až vykopou. Proč teď najednou nemůžete kopat? Proč on na tom stojí, co? A zase kope ten bez krumpáče. A najednou kope ten s krumpáčem. Tak a zkusíme tady teda zakopat si nějaký domeček, ne? Tady je nějaký. A zase kopeč ten bez krumpáče, tak já nevím. Dick to ano, máme vykopaný tunel, super. Takže zkusíme tady udělat takový nějaký domčík. A zkusíme tady pokácet tenhle ten strom a tenhle ten strom. A uvidíme, co nám na to řeknou. Tak, mohli bychom taky možná kouknout na nový úkoly. New technology, basic woodworking. Musíme vykraftit... Pro nějak, jako pro dokončení té technologie. Dobře, tak zkusíme tady vykraftit nějaký ty, nějaký žebříky. He, wooden hatch, já jsem říkal, že to je poklop, to hatch. Tak hečkej, vykraftíme jeden poklop, ale na to máme málo dřeva. A na žebříky nějaký dřevo ještě máme, ale taky málo. Takže musíme na dřevo, chlapi. Málo trpaslíků. Je, hele, oni měli jistý po té zadní zdi. Tak to je super. Já dokážu vytěžit, i to pozadí dokážu vytěžit, asi jo, co? Trošku mi tady chybí, že tady není nějaký zrychlení času. Protože docela to jako jde pomalu, ta hra, jo. Co tam ještě máme? Collect stones, máme nazbírat nějaký kamení. A udělat ten úkryt. Tak to není nic těžkýho. Kamení dáme Tidelands, tak. Hele, šiška! To je jako fakt? A co je tohle z toho? Z toho bude jídlo, anebo z toho bude taky dřevo? Možná bychom jim taky mohli udělat ještě ten druhý krumpáč a sekirky jim třeba taky udělat. Tyjo, to je dobrý nápad, až budeme mít čutřiky. Tak uděláme sekirky ještě. A co je tohle z toho? Já se schválně tadyhle kouknu. Jirt země, co je tohle? Rezin, to je smůla, ne? Jo, a z toho jsou jabka z těch stromků, super. Jak tam došel jenom pro to dřevo a zase jde zpátky, ne? To je trumbera. Ty zase jde tady dolů. Jsou takový nemotorové ty trpajzlíci, se mi líbí, jsou takový nemotorný prostě, ne? Ježíš, dneska ti to kecá teda Ferdíku. Já zase natáčím a Ferdovi prostě tady kecá, jak Bůh ví co zase. Já už jsem si prostě zvyknul, to je prostě Ferda. Ačkej, tady to nemůžu vytěžit, protože na tom je strom, takže nejdřív vytěžíme strom. A to bylo co? Co nacvičuješ? Proč skáčeš? Proč skákal? No to je jedno. Tak, tohle taky. Ježiš, to je tadyhle to! Šnek?
Moment, to se musíme podívat do toho, do bestiáře. To se musíme podívat do bestiáře, co ten šnek je vůbec zač? Jestli to je škodlivý nebo není škodlivý. Aha, to je, ani nevidím toho šneka. Hontumotor! Jak zvále, Hontumotor! Hele, už ho máčí. Tímkem po hlavě prostě ne. Jo, rovnou tady těží ten strom, jasně. Hontumotor, nebo co to bylo? Ten byl dobrý, ten byl dobrý. Hontumotor! Lumpe! Pacholek, ten, tomu to dneska zrovna žvaní Ferdovi. Tak dneska to je stream v Ferda normálně. No jo, pusinku, no a co mi ještě řekneš, co? Sičáku jeden. Já bych musel fakt nahrávat jedině někdy v noci, když tamhle ten sičák drží zobák. Dneska to je stream v Ferda normálně, no, nebo díl video, no, což to je jedno. Oh! Oh man, noc. Nemám rád noc. Tak počkej, teď si ještě vycraftíme jeden ten, jeden key. Čekej, jak se ten key craftil ale? Takhle. Jo, hámo, takhle, anebo se tam dá jako prokliknout, jasný, jasný. Že key se teda dělal takhle a takhle. Jo, tady se mi zlepšuje i ten, i nějaký skill toho craftingu, koukám. A ještě si uděláme jeden lepší krumpáč. Ferdo, kša! Naš pokoj už. Sičák malej. Takhle mi kecá do videa. Tady se to nějak nedá jako naklikat to tam fakt musím fakt přetahovat po jednom, to je trošku jako blbý, ne? Tak, uděláme ještě jeden krumpík. Když jsem teď takhle přesunul, jo, zůstal tady, nezůstal. Já ho tak musím přesunout. Aha, on se tam asi stačí jako double kliknout. Co je tohle to portal spell? Na to pak ještě mrknu určitě. A teďkon jak se dělá totok. Tak na to už nebudeme mít kamení, takže kamení musíme natěžit. Jinak tady to kamení, co tady mám v tom úkolu. Dobrý, musím jenom collect, ale nemusíme mít najednou u sebe, tak to je super. Tak, teďkon to tady equipneme to, co jim chybí, takže tady tomu dáme key. Dá se nějak na ně přepínat? Jo, hledá, tady. A tady tomu dáme totok, tak super. Dneska to Ferdíkovi žvaní. Jo, tady už to máme vytěžený, super, něco. A co to je? Miller's Book, increase the speed. Aha, můžu použít na dwarfa, jo. Super. No už to trošku těží rychlejc, jak mají oba dva ten, jak mají oba dva ten spell. Jo, ten spell, ten, no víte co myslím. Collect stones, máme další XP, super. Ačka, tady máme tohle 100. A cože to dělá ještě jednou? O, tady už to není popsaný? Jo, tady. Tak to je super, to je docela dobrý. Tak na který to dáme, na toho prvního nebo na toho druhýho? Dáme to tady na to, ten má hezčí čepici. Archer a Miller. Super. Tak jdem. A co máme za další úkoly? Máme tady ještě tři úkoly. Jo, máme vyrobit jeden ten, ten žebřík, takže dáme craft žebříku. A ten se vyrábí, jenom že tam přetáhnu dvakrát dřevo, jasně. Jedna, dva. Já někoho musím zase přetáhnout jako sem do té kolonky. Jo, on stačí jenom double kliknout, nebo nevím, no to je jedno. Hele, on se mi jdou automaticky i tady do toho, jasně. Tohle ještě budu potřebovat. Na ten domeček, to je ten poklop nahoru, nebo jak to, co to je. Já myslím, že to je výslovně jako poklop, kdyby se to dalo snad přeložit. Jo, stačí na to jednou kliknout, když double kliknu, tak se mi otevře recept, jasně. Lockbridge, jasně, to je ten most z klády. Kláda, kláda, Tak, kolik máme kamene? Tři kameny, to by mohla být aspoň jedna sekirka, ne? Most by to chtělo vybavit oba tou sekirkou. Tak, a teďkon, když jim sem hledám třeba ten... Jo, on fakt to stojí jako jeden ten, aha, Tak počkej, tady to zrušte. A dáme hlavně semhle nějak ten poklop? Jo, hele, dává ho tam, fakt že jo. Je tam poklop, tak. Ajdo! Jak po nich jde prostě po těch těch, ne? Čekaj, je to vůbec nebezpečný to zvíře, nebo není tohle to? Bestiary. Hermes je jako přátelský, a to nevadí.
Akurát jim kým po hlavě prostě. Já tuhle tu hru žeru. Ty trpajzlíci jsou ústý. Počkej, počkám, až vyleze nahoru. Počkej, zkusíme ještě nějaký. Ha, tady máme jablíčky, ty ovoce. Jablíčka, nebo co to je. A ještě tady tohle potěžit. Pojď nahoru, šneku. Dangerous. Nějaká nebezpečná příšera, nebo co to bylo? Počkej, proč to kopeš ze spoda? Nějaká nebezpečná příšera, nevím, co to bylo. Nějaký tak den, co to bylo, moment, co to bylo? To bylo to klíště tady to? Jo, little dangerous, nějaký klíště. Může spadnout z některých stromů, jasně, jasně, takže ze stromu asi spadlo z toho velkýho, tady, jak jsem tady těžil. To by to dneska zase kecá, ty pacholku jeden. Je ukecanej po páničkovi, Ferdík. No, vy vidíte, že nemáš sekirku, chlape. Teď zkusíme mu udělat sekirku jednu, na tu jednu sekirku ještě materiál si mám. Já mám už dokonce z materiál na obě sekirky, tak počkej, takhle, takhle, a takhle, takhle to bylo. Jo. A dá se tady nějak udělat, jako kolik jich chci vycraftit? Jo, tady, hele. Já nechci ale tři. Aha, takže takhle po jedný. Jo, aha, on se takhle dá kliknout přímo. Tak. New technology basic tool making. Jo, aha, já když vytvářím ty jednoduchý nástroje, tak se mi tím, nějaký tech tree? Wow. To si děláte srandu. No to si děláte srandu. Ty vole. Tak, tady máme co dělat. Takže počkám, my jsme teprve tady. A tady. Tak tohle bude hodně dobrý. Tak jo, očkej, teď máme teda ty dvě sekirky. A teď je teda equip... Hele! Co to tady je? Tady nějaký duch? Zapte to! Proč to nezabijte? Počkej. To je přátelský... Pak už je přátelský. A ještě equip. A teďkon... Jo, oni jsou odzadu. Vždycky ten, který je poslední, tak je první. Jasně. Takže... Já jsem vyrobil ty sekirky dokonce tři. A to se dá asi místo tady toho, ne? Vypadá, že jo. Takže dáme rovnou tu sekirku teda všem třem. A tady ještě teda mám jeden... Možná jsem dostal ty... Ty kije jsem možná dostal za nějaký ten achieve. No, teď už by to mělo být trošku rychlejší. Hele, tady vyrost strom, šup na něj rychle. A někde bych tady ještě měl mít odměnu nějakou za ten, ne? Za ten, nebo už jsem dostal ten, jak se to jmenuje? No, totem. Ale já ho nevidím, kde je. He, tady je totem. Jde takhle dát na lištu? Jde dát na lištu, super. Slime torch a torch. Ferdíku, to by to dneska teda kecá, ty sičáku jeden. Čekaj, já teďkon chci vyrobit tyhle ty potvorárny. Ještě aspoň raz, dva. Jo, mi to ukazuje, na kolik mám materiál, taky dobrý. Tak, a teďkon teda dáme... Tohle to... Raz, dva, tři. A tady dáme ten totem. Ježiši, taková obrovská věc tohleto, jo. Hele? To byl Angry Bird? To byl normálně Angry Bird, vidíte ho? Hele, s tím stromem se docela jako, ale pářeš, chlape. Nevím, jestli to je normální, že ho sekáš takhle dlouho teda, ale... Upřímně si mi to moc nelíbí, že sekáš ten strom takhle dlouho. No, uvidíme, jestli ho posekáš. Ah, complete, super. House complete. Co jsem rád? Hele, už ho posekal. To trvalo docela dlouho ten velký strom posekat. Tak, co tady máme další úkoly? New technology basic. You must craft items to finish. Jo, takže my musíme teda... To bylo tak to asi, předpokládám. Takže musím udělat ještě nějaký log bridge. Nebo uděláme nějaký žebříky do zásoby třeba. Uděláme nějaký žebříky do zásoby. Jak se zase dělal ten žebřík? Dáš už pokoj!
Tady křičí pacholek jeden. To je fakt není klid na nahrávání ani s lumpem jedním malým. Ještě jeden? Ne, máme. Tak, tech 3. A teď už tady máme nějaký basic armor. Wooden armor, wooden helmet, rope. Backpack to předpokládám, že je jako na záda, že jim to zvy, jako nějaký, nějaká nůše asi. Postýlka! Stůl, židle, to je super, tohle, to je super. Tady ta hra mě nepřestává překvapovat. Tak, new task, nový goal. Máme pokrácet 30 stromů. A vycraftit jakoby to lepší to. Ale, na to, už se podíváme v dalším díle. Já teda doufám, že to má nějaký automatický save teda. Aspoň teda jako doufám, že tady nikde nevidím nějaký přímo save. Já vám díky, že jste se dívali na toto video. A rozhodně budu doufat, že se vám to líbí. Určitě mi napište do komentáře, jestli se vám tato hra líbí. A pokud se vám líbí, jestli byste chtěli, abych ji natáčel dál. Já jsem teda upřímně z těch trpajzlíků nadšenej. Hlavně když řvou na ten útok. Antumate! Prostě boží, ve. Antumate! A tady nějaká ryba. Aha, tady dokonce jde i chytat ryby. Super. Tak jo lidičky, mějte se hrozně moc fajnově a zatím čau čau, ahoj.